Dobré ráno. Vítám tě v novém dnu a posílám ti malý pozdrav v podobě tohoto videa pro tvůj krásný den, aby si ho měla plný energie, lásky a zároveň vnitřního klidu. Narovnej svoji páteř. Odkostrč až po temeno hlavy a začni krásně hluboce dýchat. Nadechuj do břicha. A vydechuj do břicha. Nadechuj zhluboka. Vydechuj zhluboka a můžeš zapojit i hrudník a celý trup s jedním nádechem a uvolni veškerou negativní energii s jedním výdechem. Takto se můžeš ladit na svoje tělo, na svůj den, na svůj záměr. Stále pěkně zhluboka dýchej a začneme pomalinku cvičit. Propleteme prsty rukou, s nádechem táhneme paže vzhůru ke stropu a s výdechem opisujeme svoje tělo a s nádechem opět vzhůru. Pracuje celý trup, tady vyhrbíme páteř, výdech a s nádechem se pomalu vracíme. Výdech, brada k hrudníku, kulatá záda a s nádechem se vracíme. Spočineme v této pozici, kostrč přitlač do podložky, srovnej páteř, paže jsou rovné, ramena míří od uší dolů. Prodýchni. Půjdeme na další pozici. Pravá ruka za pravé koleno, levá paže se s nádechem táhne daleko za hlavou do prostoru a s výdechem uvolni. S nádechem přelož levou ruku k levému kolenu, pravá paže se táhne do prostoru, hlava je nad kolínkem, vytahuj se do dálky a s výdechem uvolni. Párkrát vyměníme. Můžeš si zakmitat, pomalu uvolňuj svoji páteř, obratel po obratli, jemnými, drobnými kmity. Nádech spaříme
A s výdechem přejdeme buď na natažené ruce nebo na předloktí, záleží, jak jsme protažení. A uvolníme hlavu k podložce. Uvolníme šíji, ramena. No a s nádechem se vracíme do sedu a rozpažíme, dlaně míří k podložce. Opět srovnáme páteř, kostrč do podložky. Půjdeme na další pozici, předloktí je mezi stehny. S nádechem protáhneme paži vzhůru, podíváme se za ní a s výdechem se vracíme. Nádech, protáhni paži a výdech. Nádech, protáhni paži a výdech, další asana. No a zůstaň, táhni ruku nebo svěs ruku za zátylek, jemně tlač do paže a hlavy, malý protitlak vyvineš. Hledíme vzhůru a volně dýcháme do bříška. A s nádechem opět rozpažíme, výdech. S nádechem jdeme na druhou stranu a s výdechem založíme ruce za zátylek. Držíme se holeně, abychom nespadli. Díváme se vzhůru a prodýchneme do bříška. A s nádechem se vrátíme, otočíme dlaně ke stropu, táhneme do pozice hvězdy, srovnáme kostrč, celou páteř a pěkně prodýchneme. A s výdechem spustíme paže k podložce, pomalinku táhneme levou nohu za tělo, pravou nech pokrčenou před tělem, levou protáhni do pozice holubice, zadeček je nad podložkou a dlaně pod rameny. S výdechem vyhrbíme páteř, brada je u hrudníku, nádech změna, podíváme se před sebe, šikmo vzhůru a výdech. Nádech změna, brada k hrudníku, kulatá záda, výdech. Dno pánevní je nad podložkou. No a potom s jedním z výdechů protáhneme paže dopředu, čelo na podložku a chviličku se uvolníme. Dýcháme do pravé hýždě a do bříška. Posuneme ruce zpátky ke kolínku, zadní noha se postaví na prsty a s nádechem táhneme zadeček vzhůru, vytáhneme se do pozice psa s hlavou dolů, trošku se v něm protáhneme, zakroutíme se v pase, kolínko ke kolínku.
No a potom jde levá noha, levé kolínko dopředu, pravá se táhne dozadu. Opět máme pánev nad podložkou a uděláme si stejnou vlnu. S výdechem vyhrbíme páteř, brada k hrudníku. Nádech změna a s výdechem protlačíme hlavu dopředu. Mírný záklon hlavy, nádech změna a výdech. Párkrát vyměníme. Můžeš mít ruce jako pěstičky nebo na dlaních. Já šetřím paže, takže mám pěstičky. Ale je to jedno. No a potom uvolníme opět celé tělo k podložce. Čelo na podložku, paže na podložku a uvolni se. S nádechem se postavíme na paže, zadní nohu na prsty, levá noha jde k pravé do pozice psa s hlavou dolů, chviličku v něm zůstaneme, protlačíme hrudník mezi paže, lehce podsadíme pánev a uvolníme šíji. Potom s nádechem cupitaj nohy a ruce k sobě. Pokrčíme nohy v kolenou, položíme ruce na kolínka a podíváme se před sebe. Zadeček je vystrčený, ramena od uší dolů a lokty k tělu. Nádech změna, vyhrbíme páteř a s výdechem brada k hrudníku. Nádech změna, podívám se před sebe, můžu zapérovat. Nádech změna a s výdechem zapéruju, kulatá záda. Opět párkrát vyměníme. A s jedním z nádechů a kulatými zády se vrať do stoje. Můžeme zakroužit trošku rameny. A s výdechem se uvolníme. Srovnáme nohy na šíři boku. Vnitřní okraje chodidel jsou rovnoběžné. Potom s nádechem spažíme, propleteme prsty rukou a půjdeme do dynamických postranních úklonů. Výdech, nádech, výdech, nádech. Úklon vychází z pasu. Snaž se o co největší protažení, tak jak ti to tvé tělo dovolí. A s výdechem spustíme paže podél těla. Půjdeme do přední části podložky. Nádech. S výdechem se vytahujeme do dálky a k podložce vyhrbíme páteř. S nádechem pravá noha, dlouhý krok dozadu, výdech. S nádechem pravá noha zpátky, výdech. S nádechem levá noha, dlouhý krok dozadu, kolínko na podložku, výdech. S nádechem levá noha zpět a s výdechem založíme ruce za lítka. A s nádechem paže táhneme zpět a s výdechem před hrudník. Ještě jednou nádech a s výdechem hluboký úklon, s nádechem pravá noha dozadu, tentokrát klesneme na kolínko i nár
a táhneme paže vzhůru, tady je spojíme a s výdechem mírný, velmi mírný záklon, podíváme se jemně vzhůru a prodýchneme do bříška. S výdechem ruce na podložku, protáhneme přední nohu a s dalším výdechem předklon k levé natažené noze a uvolnění. S nádechem se vracíme zpět, pravá noha jde k levé, hluboký předklon. S dalším nádechem levá noha dozadu, klesne na kolínko a nárt, táhneme paže vzhůru, spojíme dlaně a mírný, velmi jemný záklon, prodýchneme do břicha. S nádechem ruce na podložku, protáhneme přední nohu a s výdechem předklon k pravé natažené noze. Nádech se vracíme, levá noha jde k pravé, opět hluboký předklon a s jedním z nádechů táhneme paže vzhůru a s výdechem předhrudník. Potom paže uvolníme, dlouhý krok pravou nohou dozadu, poloviční předklon, hlava je v prodloužení páteře, hledíme k podložce, podsadíme pánev, rozpažíme, dýcháme do bříška. S nádechem se vracíme do stoje, protáhneme paže, hledíme před sebe, prodýchneme. S výdechem táhneme paže za tělo, spojíme, propleteme prsty a jdeme do hlubokého předklonu k levé natažené noze. A s jedním z nádechů se vrátíme do původního postoje. Zanožíme levou nohu, prsty nohou směřují ke krátkému okraji podložky, zadní noha utíká jakoby za tou přední. Opět jdeme do polovičního předklonu, hledíme k podložce, prodýchneme. Jemně podsazená pánev, dýcháme do bříška. Potom s nádechem táhneme paže vzhůru a prodýchneme. S výdechem spojíme paže za zády a jdeme do hlubokého předklonu. Pozor, ať je tvůj postoj stabilní a nedostaneš závrať nebo neupadneš. S nádechem se vracíme zpět, rozpleteme ruce a rozpažíme. S výdechem paže k podložce, pravá noha do zádu do pozice psa s hlavou dolů. Potom jdeme na kolínka, na nárty, zadeček na paty, do pozice dítěte. Roztáhni svoje paže až za podložku a budeme střídavě klást ramena k podložce. S výdechem nádech a výdech poklademe levé ramínko a levou stranu tváře k podložce.
Nádech, pravé ramínko a pravá strana tváře. Nemusí zvedat hlavu tolik jako já jenom koukám na to video. Hlava je nad podložkou, hledíme do podložky. Zadeček je jemně nad patami. No a potom dáme nohy lehce k sobě, čelo na podložku a uvolníme se do klasické pozice dítěte. Ruce jsou vedle těla. No a protože je ráno, nechceme se uvolňovat moc, tak se pomalinku s kulatými zády dostaneme do diamantového sedu, do sedu na patách a rovnou rozmnožíme, rovnou do rozmnožení a na závěr si ještě uděláme předklony v rozmnožení. Takže se přetočíme v pase nad levou nataženou nohu, dlaně jsou na podložce, jemnými kmity se dostáváme blíž a blíž k té levé natažené noze, potom obejmeme plosku nebo kotník, je to jedno, a položíme čelo na levé kolínko nebo tam, kam dojdeme. Dýcháme do bříška, uvolňujeme. S nádechem se vracíme do základního sedu, pomalu se přesuneme nad pravé koleno, nezapomeň si vytáhnout sedací svaly do zádu, zase pérujeme k pravé natažené noze a potom s výdechem, tak jak nám protažení dovolí, poklademe bříško, hrudník a čelo k noze. S nádechem jemně zatlačíme do dlaní, vracíme se na střed. No a tady ten předklon zase záleží na našem protažení. Buď jenom dáme před sebe paže a svěsíme hlavu jemně k podložce, nebo dojdeme možná na předloktí, anebo na spojené dlaně čelem. S nádechem se pomalučku vrátíme do základního tureckého sedu. Tady ještě můžeš chviličku dýchat do oblasti bříška. Závěrečné jemné sklidnění. Naše cvičení je u konce a já ti přeju krásný pohodový den.